Ocenění se udělovala nejen na Pražském hradě. 9 osobností bylo pozváno do obřadní síně Lanškrounského zámku, kde jim starosta města předal pamětní medaile za jejich významné počiny v celé řadě oblastí. V Lanškrounské obřadní síni se tísnili všichni ti, kdož přišli vzdát hold lidem, kteří se svým způsobem zapsali do historie města s renesanční radnicí. 9 osobnostem děkoval a předával pamětní medaile starosta Radim Vetchý. Jako první potřásl pravicí dlouholeté pracovnici Domu dětí a mládeže Iloně Cinkové. Do Domu dětí jsem nastoupila v roce 1977 a ukončila jsem svoji činnost 31.7.2018, takže lehce spočítáme, je to 41 let. Odpovídám na otázku, kdyby mě to nebavilo, určitě bych to tolik let nevydržela. Se stejnou vervou se své profesi pečovatelky a ošetřovatelky věnuje také Mária Dušková, která podle vlastních slov asi jen stěží mohla jít jinou životní cestou. A jelikož jsem odmala pečovala o sourozence, pak o nemocnou babičku a už jsem do toho nějak vlítla a prostě to je ve mně a prostě chci pečovat o ty lidi. Další pamětní medaile byly uděleny Františku Kocourkovi in memoriam a jeho manželce Janě za přispění k rozvoji města provozováním vyhlášeného bufetu. Slov uznání se dočkala také textilní výtvarnice Hana Kozubová. Člověka vždycky potěší, když přijde někdo jiný, jako třeba nevím, inženýr z jiného oboru a je třeba taky potěšen, protože, jak se říká, nejenom chlebem živ je člověk, ale také uměním by neměl pohrnout. Za rozvoj partnerských styků mezi Lanškrounem a Děržuní byl oceněn starosta polského města Dariusz Kucharski. Práce s tělesně postiženými se stala životní náplní Blanky Svetlíkové. Dalo mi to obrovský rozhled, obrovský krásný setkání s úžasnýma lidma, kteří ač mají handicap, ať jsou nemocný, tak jsou přesto nádherní ve své duši. Netradiční vhled do minulosti Lanškrouna nabízí historické pohlednice, které jsou vášní Karla Uhlíře. Pohlednice sbírám asi 35 až 40 let. Vlastně od svého dětství. Za tu dobu jsem jich nasbíral velké množství, zhruba to je asi 500 000 kusů a vlastně nikdy se nepředpokládal, že to budu oceněný nějak, že to nikdo vlastně vůbec ocení. Ocenění ze strany jejich rodinných příslušníků i představitelů města připadlo Jaroslavě Vlkové. Ta zajistila péči a výchovu dětem osiřelým po tragédii. Ačkoliv panovalo nevlídné počasí, v celé naší zemi se slavilo sté výročí vzniku Československa. Hold Masarykovi a jeho významným současníkům byl vzdán také v České Třebové, Lanškrouně i Ústí nad Orlicí. Cyklus událostí připomínajících stoleté jubileum založení republiky vrcholil v Ústí nad Orlicí den před slavným 28. říjnem. Na Mírovém náměstí se v deštivém počasí sešli gratulanti k pomyslným narozeninám našeho státu. Jsem opravdu mile potěšen a všem oušťákům děkuju, protože ta účast mě překvapila. Říkáte správně, že počasí je proti nám, ale Ústecké náměstí se zaplnilo, takže jsem opravdu spokojen. Příchozím zahráli a zaspívali členové orchestru Black Band, který působí při základní umělecké škole Slava Kociana. Pod vedením Lindy Gregorové nastudovali takový program, aby korespondoval s posláním akce. Těch skladeb repertoáru českých máme 5 nebo 6, ty jsme právě taky dneska zahráli. A nějak ten repertoár jsme zkombinovali tak, že jsme zahráli na půl ty americké. Když koncert dozněl a náměstí se ještě více zahalilo do tmy, nastala chvíle na první várku atrakce zvané Videomapping. Ten se věnoval proměnám Ústí nad Orlicí v průběhu času. Večer dále pokračoval koncertem se skupiní pod názvem Generace. Když si asi představitelé města vzpomněli na nás a ví, že tady jsme, že tady fungujeme a že bychom mohli nějakým způsobem přispět k těmto oslavám, tak samozřejmě velký respekt z toho máme. Program sobotního večera se uzavřel prostřednictvím ohňostroje. Samotný sváteční den začal ve městě na řece Orlici mší v kostele Nanebevzetí Panny Marie. Po skončení bohoslužby se na Mírovém náměstí začal srocovat průvod, jehož cílem byl památník odboje.
Na tradičním místě v blízkosti sochy bubnujícího legionáře proběhl akt kladení věnců. Když bylo učiněno zadost salvám, přesunul se průvod do parku československých legií, kde došlo na zasazení stromu republiky. Třešničkou na dortu mohl být koncert symfonického orchestru Decapoda a jeho hostů.